Souhra náhod stála za objevem unikátního lákadla a novou turistickou atrakcí města Chebu. Před 3 lety se kvůli zájemci o přestavbu půdního prostoru v centru rozhodla pracovní skupina pro památky, že se provede průzkum. Ten byl spolu s dalšími hrazen v rámci zpracování podkladů pro nový program regenerace městské památkové rezervace. A zjistilo se, že Cheb má dochované původní krovy ve stavu a rozsahu, který nemá nejen u nás obdoby. Jak říkali odborníci z Národního památkového ústavu, je to památka nejen nadregionální, ale i nadnárodní. Je tu komplex krovů od 14. do 20. století, který nenajdete v žádném jiném městě v České republice a jen velmi málo evropských měst by se s tím mohlo srovnat. A navíc je tady ta velká výhoda, že všechny ty domy, o kterých mluvíme, kde jsou ty krovy zmíněné, jsou v majetku města a mnohé z nich můžeme ukázat, některé dokonce tak, že je zprovozníme v prohlídkové trase a to prostě nemá vůbec nikdo. Krovy datované už od konce 14. století jsou nyní podrobně zmapovány. Objevilo se 12 středověkých krovů a další 20 renesančních či barokních. Fortelná práce tesařských mistrů, kteří pracovali pro bohaté chebské měšťany, se dochovala v nevídaném rozsahu. Poslední velký požár byl totiž v roce 1270 a od té doby byly krovy zachovány. Unikátní prostory město ukáže i veřejnosti. Infocentrum bude garantem těch prohlídek, vzniká nová prohlídková trasa po krovech a my ji budeme nabízet na našich stránkách. Ta prohlídková trasa zahrnuje 5 půd s různými typy krovů, bude zhruba hodinová a budeme ji mít nastavenou v nějakém režimu rezervačních formulářů a výběru jazykového. Na barokní půdě Grünerova domu, která je nejrozsáhlejší, budou umístěny informační panely a ozvučení. Návštěvníci si budou moci poslechnout, co se v historii na takových půdách dělo. Gotická půda ve spodní části náměstí bude pro změnu nasvícena speciálním expozičním osvětlením. Kromě toho se plánuje spolupráce Nadačního fondu historických Cheb s Národním památkovým ústavem. Vzniknout by mohly výukové programy pro školy i veřejnost, ale i dřevěná stavebnice. Tímto originálním suvenýrem by si mohli zájemci zkusit krovy složit. Celý program chebských krovů chce Nadační fond přihlásit do prestižní soutěže Europa Nostra, které se přezdívá Oscar za památkovou péči.